tohle video obsahuje satiru, ironii, nic, co zde zazní, není myšleno vážně. Tak a můžeme jít na to. Začneme pochybnou konverzací mezi Mikem a člověkem, třeba kočičkou. Mike napsal kočičce, že je škoda, že s nimi nešel požívat alkohol. Poté asi za 5 hodin poslal kočičce fotečku s rozbitým autem. Vidíte to? Ano, přesně to. Kočička vyfotil i konverzaci dat fotkou, aby zdůraznil, že Mike požíval alkohol. Když nabouráte auto, tak si děláte jen jednu fotografii. No jo, Mikeovi fanoušci jsou negramotní intelektuálové, kteří ani neznají manuální převodovku. Ale kdybyste nabourali, tak si uděláte vždy více fotografií. Pokud by vám někdo poslal fotografii rozbitého auta, tak nic neodpovíte, či to nijak neřešíte. Kočička říkal, že Mike byl v triku od krve, ale žádná sanitka na fotce není. Ani hasiči, ani pečerka. Většinou se zastavuje za dopravní nehodou, aby byli varováni ostatní řidiči. Ale na fotografii nejsou vidět majáky, které se v takových situacích nevypínají. Dále se podíváme na automobil. Všimněte si, že v místech, kde bývá spes, tak není promáčklina. To znamená, že speška by nehodu přežila na svém místě. A ano, vidím ten zlomený plast, ale za svým názorem si stojím. Teď jdeme na ten dokument. Všimněte si, že nejde vidět datum. I když všude řekli i psali, že se nehoda stalo po 2 hodině raní. Dále nejde vidět, kdo přesně nehodu šetří, a tam se jména neuvádějí, tak kde je problém. Dále výše škody a řidič je taky zamazaný. Bylo řečeno, že Mike jel s někým, ale v dokumentu je uveden jen řidič, chybí políčko pro spolujezdce. Tak ten Giovanni běžel asi za autem. Teďka se pustíme do celého dokumentu. Je víkend, za jak dlouho můžete dostat tenhle papír, ještě k tomu, že je ve vazbě. Ten Mike ne ten papír. By the way, v evidenci nebyla žádná takováhle nehoda či výjezd policistů a záchranné služby. Tak kolegové z Prahy asi vyjíždí bez ohlášení jen tak. Say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hating, say we changing, look, we made it. Yeah, we made it. That was never friendly. Yeah, no, I'm jumping out of